Pan Hynek Neduchal je obchodně technický zástupce české společnosti Stone Decor. Hezký den. Dobrý den. Hynku, co přináší všechno váš systém pro stavebníky? Já bych si z začátku dovolil představit naše dvě hlavní technologie. Je to teda technologie raženého probarvovaného betonu a hlavní naše druhá technologie, kterou se zabýváme, je to technologie probarvené vtlačované omítky. To znamená, že to, co vidíme a co vypadá jako krásně spárovaná cihlová dlažba nebo dlažba z kamenů, je vlastně betonový monolit. Přesně tak. Vůbec ta technologie spočívá v tom, že my do čerstvého betonu jsme schopni pomocí raznic, který beton se samozřejmě dobarvuje, tak pomocí raznic my jsme schopni vyrazit vzor dle požadavků toho zákazníka. Co když mám docela dobrý beton a nemám příliš místa na to, abych nahoře udělal tento reliéf? My samozřejmě počítáme i s touto variantou, v tom případě, pokud že nám neuběží výškový rozsah podlahy udělat přibetonovávku takzvanou, tak samozřejmě potom my používáme technologie samonivlační stěrky, která funguje na stejném principu jako by uraženého betonu, jde o to, že my vylejeme samonivlační stěrku, do které pomocí opět raznic různých tvarů a typů jsme schopni vyrazit určitý reliéf nebo typ té určité dlažby. Používáte takové oblásky? Ano, oblásky, je to technologie takzvaná vymývané cementového potěru. Tato technologie spočívá v tom, že do čerstvého betonu, který obsahuje právě dekorativní kameny, pomocí zpomalovače tuhnutí betonu, který se aplikuje na povrch čerstvého betonu, který se zhruba po 24 hodiny vymývá, dochází k tomu, že nedojde ke spojení toho cementu, my ho vymijeme klasickou vysokotlakou hadicí, která právě nám potom udělá ten závěrečný design toho betonu, že nám obnaží ty kamínky. Jaké jsou výhody těchto systémů a jak dlouho nám vydrží? Já bych rád zde podotknul na tři základní hlavní výhody těchto systémů a těchto materiálů. Obrovskou výhodou v obou dvou případech, jak dekorativní omítky, tak dekorativního betonu, jsou ty, že se jedná o monolit. Jedná se o tudíž jeden kus. V tomto případě my neřešíme spojení více materiálů, protože vzory se razí přímo do betonu, tudíž máme z toho jeden kus monolit. To znamená, že nám to nikde neprorůstá travou, nezatéká nám tam voda, která potom zmrzne a puká to a další takové nešvary. Další samozřejmě výhoda, o které bych se rád teda zmínil, tak jak jste podotknul nebo již zmínil, je opravdu ta, že díky tomu, že je to monolit a nevytváříme spáry, tak díky tomu nedochází k prorůstání třeba travou nebo plevele, tak jak se to většinou stává třeba u zámkové dlažby. A jak dlouho vydrží ten lak a jde obnovit třeba to probarvení nebo to lakování? Samozřejmě veškerá údržba těchto materiálů pouze spočívá v tom, že výrobce nám deklaruje na finální lak, který se potom používá, 5 let, takže zákazník ve finále jedinou starost s touto technologií má, že každý pátý rok musí pouze povrch přelakovat. Ten lak nám deklaruje samozřejmě odolnost vůči obrusu toho materiálu a té barvy a samozřejmě nám zabraňuje UV záření. No a pojďme k těm omítkám, jak je to váhově třeba? To je další obrovská výhoda našeho systému oproti třeba přírodního kamene. Pokudže se rozhodnete použít náš systém Stone Decor, tak Decoval, jak se jmenuje omítka, název toho systému, tak je výhoda ta, že je to velmi lehký vzdušný materiál, tudíž nemusí se případně, pokudže dáváme tuhle omítku na dům, který je opatřen polystyrenem, tak se nemusí speciálně kotvit, přímo se nanáší na tento materiál a díky své lehké váze samozřejmě se dá použít na ten dům zateplený. To znamená, že třeba i z lehké dřevostavby nebo ze stavby z nějakých desek si mohou udělat vizuálně krásný kamenný dům. Samozřejmě my jsme si vědomi, že rodinné domy se dneska nestaví už z klasické cihly, jak tomu bývávalo dřív, tak my jsme samozřejmě by počítali i s touto variantou. Materiál, o kterém my se tady bavíme, je schopen pevně držet jak na sádrokartonové desce, tak na cetris desce, tak na desce vytvořené z dřevotřísky. Samozřejmě s tímhle jsme také počítali. Takže je to záležitost exteriéru i interiéru. Přesně tak, dá se to použít v obou dvou variantech. Hynku, jak se tak zhruba pohybují cenové relace těchto systémů? Tak cenová relace, pokud se budeme bavit o systému dekorativní omítky, se pohybuje od 400 korun. Pokud se budeme bavit o ceně dekorativního betonu, ta se pohybuje od
270 korun. Kde získáme informace o vaší společnosti a kde si můžeme prohlédnout případně ty hotové povrchy? Samozřejmě informaci získáte na našich internetových stránkách www.stonedecor.cz nebo potom přímo se zastaví u nás na našem hlavním sídle, které je ve Vinoří, je to ulice Rosická 653. To znamená městská část Prahy. Přesně tak. Tak děkujeme za ty krásné inovativní přístupy a přeju hezký den. Já vám taky děkuji a všem vám přeji pěkný den. Nashledanou.